Ahoj. Už se vám někdy určitě stalo, že jste potřebovali tady tu opěrku hlavy vyndat. A nešlo vám to, protože jste zůstali viset na nejvyšší úrovni toho nastavování a opěrka nejde ven. A teď si ukážeme, jak vlastně tuto opěrku celou vysuneme díky zmáčknutí jedné pojistky. A ta se nachází zde. Tak jdeme na to. Tak jak už jsem ukázal tu pojistku, tak si nejdřív ukážeme, jak vlastně nastavit tuto opěrku. Je to jednoduché, tady je tlačítko a to tlačítko nám pomáhá vysouvat a zasouvat určité úrovně této opěrky hlavy, to znamená, můžeme si to předvíst, to znamená zmáčknu a pomůžu si, zmáčknu a zase si pomůžu zvednout opěrku. A je to tak, že tato kulatina vlastně stojí, ta je zafixovaná a teprve vevnitř nám dochází vlastně k těm určitým vymezovacím místům, kde se má zastavit. Je tam několik poloh, maximálně teda tato poloha, minimální teda tato poloha. A teďkon, jak vlastně dostat tuto opěrku ven, když tyto vlastně kulatiny, tato kotvení zůstává tady zafixované. A tak si ukážeme vlastně ten fígl a ten je jediný, že tady zmáčkneme takový pojistný kolík. Já to zkusím tady zaostřit, tady už trošku vykukuje, je to teda vždycky na této straně, tady třeba například řidiče a podíváme se, jak na to. To znamená, můžeme si třeba opěrku dát až nahoru, aby se nám lépe s tím pracovalo, nebo můžeme opěrku dolů, ale máme tady méně místa, takže já si ji trošku zvednu. Tak, tady zmáčkneme kolík. Vidíte tu pojistku, jak se dá mačkat? Tam vidět? Zkusím zaostřit ještě. Jo. Trošku si dám srdečku níž. A pokud byste chtěli vidět trošku tu pojistku víc, tak já tady teda rozeberu po otočením toto kolečko. Tak. A tady vidíte celý mechanismus, jak vlastně funguje. Tak, teď už to vidíte. Jo. Tak. A teďkon teda tímto zmáčknutím si uvolníme pojistku a budeme moct vytáhnout celou opěrku nahoru. Já si to pokusím teda udělat s tím, že jednou rukou budu teda držet mobil a druhou rukou teda budu mačkat pojistku, tak uvidíme, jestli bude nějaký záběr slušný z toho. Tady to zkusím zaostřit. Tak. Já si dám teda opěrku nahoru a budu zmáčknout teda ten kolík. A vidíte, že už můžu tahat vejš a vejš, až opravdu se nám uvolní do této vejšky, ale tady budeme potřebovat sedák trošku ponížit, protože už jsme byli na stropnici. Tak, teď si všímáte, že opravdu už to mám vysunutý. Tady máme ten zásek pro tu pojistku, takže vejš už to prostě nešlo nikdy dát, ale ta byla zafixovaná nastálo. Posun opravdu je vždycky jenom tady v této opěrce, takže teď jsme si tady tu pojistku vlastně odstranili na chvilku a tím pádem jsme ji přejeli. Teď můžeme vytahovat. Tak. No a máme to. Máme celou opěrku venku. Můžeme si tady položit. Takhle teda vypadá. Tak to vypadá. Vypadají vlastně ty otvory, do kterých se ta opěrka zasouvá.
tady žádnou pojistku nehledat, tady není. Tady ještě jednou náhled, jak to vypadá. Tady vevnitř dochází vlastně k uvolnění té pojistky. To znamená, musíme překonat vlastně tady ten zásek. Tam se to vždycky vlastně zasekne, protože je to tam takto udělané, aby do stran se to tam zasekávalo a nešla vejš vysunout. Je to z bezpečnostních důvodů. A teď si opěrku teda zpět nasuneme. Takže tuto krytku si můžeme zpětně ukotvit. Já vám ukážu, jak se to asi dělá. Tady máme 1, 2, 3 kolíčky a máme tady tento výstupek. Tak a teďkon, jak to tam dáme? To znamená, ten výstupek, aby byl tady na této straně, to znamená, dáme si to sem. Takto a pootočíme. Tak. A když jsme s tím pootočili, tak se nám tato krytka ukotvila. Takže ještě jednou, teď on to drží, povoluju tímto směrem. Můžeme se podívat opravdu. Jo, takže tady máme vlastně ten výčnělek, který patří tady do této strany. Ještě jednou. Výstupek je tady. Tak to položíme a pootočíme směrem proti hodinovým ručičkám. Jo? Když to chceme vyndat po směru, proti to takhle ukotvíme. No a teď jdeme teda nasunout opět opěrku hlavy. Vezmeme také do ruky. A sedíme, jde to stuhá. A mačkáme dolů. Tak. Teď nám zacvakla a tím je zafixovaná tato vlastně kulatina. Tím pádem nebude ani vysunout. Tato hlavně drží ta leta. Tam je fix udělaný a teď už nám zase funguje pouze tady nastavování. Toto je napevno a nám se teprve spouští jenom ta opěrka na této kulatině. Zkoušíme, všechno funguje tak, jak má. Něco podobného samozřejmě máme i na zadních sedačkách. Podíváme se tam. A tady už to máme v lepším provedení, tady už máme přímo na to udělanou krásnou páčku, to znamená, tady už stačí jenom takto zamáčknout a tuto opěrku vlastně na zadních sedačkách také vysunete nahoru, ale je tady méně místa, musíte si to vlastně sedačku sklopit, abyste vůbec vysunuli tuto opěrku. Takže jsme si vlastně ukázali, jak vyndat tuto opěrku ze sedačky, kde je ten pojistný kolíček a ten mechanismus jsme si ukázali. Takže to bude asi takhle všechno. Budu rád, když budete sdílet, lajkovat, zkoušet a zase se uvidíme a uslyšíme příště. Tak ahoj! We'll be right back.